Strana 20, cvičení 3. Přečteme si zadání, počítej tam a zpět. Vidím zde více řad, takže já si vyberu jenom některé a zbytek doděláte se spolužákem, rodičem nebo vyučujícím. Tak, úloha A, počítejte po jedné od 8995 do 9005. Takže si vyberu tohleto.

9000, ale pozor, kam tu jedničku napsat, jednotka nám přibyla, 9002, 9003, 9004, 5 a jsme tam. Tak to bylo teď něco z úlohy A, teďka něco z úlohy B, počítejte po stovkách. Takže si vezmeme hned tu první řadu, ale máme počítat tam a zpět. Tak tentokrát to vezmeme zpět. Čili po stovkách 6200 a ubírám teda ty stovky. 6100, 6000, no a teďka nám stovka ubila. 5900, 5800, tak kamže?

Počítejte po desítkách od 9950. To se člověku zamotá jazyk. Po desítkách. 9960, 9970, 9980, 9990. A když přidám desítku, tak jsem na 10 tis, Tak, dobře, a počítejte po tisících od nuly do 10 tisíc, tak to vememe od, zase zpět od největšího, takže devět tisíc je další, osm tisíc, to je lehké, sedm tisíc, šest tisíc, pět tisíc, čtyři tisíce, No, ale i tam se dá udělat chyba. 3000, 2000, tisíce, tisíce, tisíc a 0. Tak, prošli jsme to jenom trošku, je tady více řad, možná, že si vyučující nebo rodiče vymyslí ještě další řadu, kde se budete pro procvičovat především v tom, jak se počítá, když přecházíte tisícovku nebo nějakou celou stovku.